Cinemart uvádí. Podívej, to jsem našel. Co jsi zas našel, popeláku? Dobrý ráno, bratři. Dobrý ráno, od svítání se tu dřeme. Život není jen práce. Jdeme na lov. Smím jít s vámi. Nesmíš. Já se vdávat nechci. Jsem král a jako král ti nařizuji vzít si Frederika. Král dá ruku princezny a půl království tomu, kdo ji najde. To jí dá opravdu komukoliv. Princezna Kristin se provdá za mě. Musíte ji najít. Záchrana princezny je má jediná naděje. Na to zapomeň, je to nebezpečný. Vězní král trolů. Nejsou to jen povídačky. Na každý povídačce je zrnko pravdy, to si pamatuj. Víš, že to je mýtus. Hned mi řekněte, kde je! Ne. Princezna nám může být jedno. Opravdu si myslíš, že by si vzala tebe? Cesta za králem trolů. Měl bych vědět ještě něco? I jednorožci existují? To je hloupost. Větší než to, že jsou trolové. Kdo to kdy viděl? Kůň s jedním rohem na čele?